Byl jednou jeden zajíček a ten znal louku od potoka až k poli, kde rostly hlávky zelí. Proto si myslel, že zná celý svět. V noci se dívá zajíček na oblohu, vidí hvězdy a krásný kulatý měsíc. No tohle, nahoře je taky rybník a plují v něm krásné stříbrné rybičky. A jaká to tam narostla hlávka zelí? A ta hlávka zelí tak pěkně svítí. Krá, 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 nazdar zajíčku, ty jsi mě probudil. Co to povídáš o hlávce zelí, co tě to napadá? Podívej se na oblohu. To, co vidíš, je rozsypané zrní. Někdo tam tu jel a nevěděl, že se mu sype zrní z vozu. A to kulaté, co tam září, to je tvarohový koláč. Ten já znám, ten už jsem zobala. Ale co to tady povídáte, prosím vás? Tam, kam se díváte, není žádný rybník. Ani žádná hlávka zelí, ani tvarohový koláč. To tmavě modré je totiž sklep a v něm jsou stříbrné myšky. A to kulaté, co svítí, to je miska plná mlíčka. Mňam. Zajíček, kočička a vrána se dívají vzhůru na nebe a zbíhají se jim sliny. To by byla krása vylízat si tu mističku mlíčka. Mňau. Mňam, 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 to by bylo schroustat si takové křupavé zelíčko. Krá. Krá, to by bylo sezobat ten tvarohový koláč. Daleko to zelí být nemůže. Vypadá to, že je to jenom kousek. Krá, krá, daleko ten tvarohový koláč jistě není. Párkrát mávnu chýdly a bude můj. Mňau, daleko ta miska s mlékem být nemůže. Kdybych se rozběhla, určitě tam za chvíli budu. Ať je to, jak je to, já se tam půjdu podívat. Krá, já taky, krá, krá. Mňau, já taky, mňau. Tak vyrazíme, kamarádi. Určitě, pojďte. Kočička, zajíček a vrána se vydali na cestu. Den za dnem putovali za měsíčkem a vesele si u toho prospěvovali. Tralala, tralala, doma spí jen ospala, zajíček jde na zelí, abyste to věděli. Čichám tvaroh na koláči, na světě snad není sladší. Kráky krák, kráky krák, já mám pravdu, je to tak. Mňauky, mňauky, myška spí, kdo ji vzbudí, ten ji sní. Ve sklepě už na mě čeká velká mísa plná mléka. Přes ten zvířátka putovala a v noci odpočívala. Ale znáte kočky? Oni chodívají v noci lovit myši.
A tak se i naše kočička takhle v noci probudila a rozhlížela se kolem sebe, co by dobrého našla. Mňau, no tohle, kdo mi upil z mé misky mléka? Halo, vráno, vstávej! Ká, co mě vzbudíš, ty kočičko? Že jsi mi upila z mojí misky mléka, podívej se, jak tam mám málo, přiznej se. Krá, krá, kde pak já? Spala jsem jako pachez. To spíš tady hladový zajíc, ten pořád něco chroustá. Vstávej, zajíci, vstávej. Zajíčku, vstávej, podívej se na ten krásný koláč, co mám na obloze. No, že jsi mi z něho kousek ukousl. Ach jo, co mě budíš v ráno? Prosím tě, co tě nemá? Já koláče nemám vůbec rád. Ale to spíš mě někdo ujedl z mého zelí. Že se nestydíte? Krá, tak se kamarádi nehádejme. Pojďme si radši ještě schrupnout, ať nám cesta ráno dobře ubíhá. No tak dobrá, máme tam pořád ještě docela velký kus. Mňau, mňau, to je pravda. Zvířátka celý den statečně ťapala, až přišla k jedné vesnici. Och jo, mě už strašně bolí nožičky. Co kdybychom si na chvilinku odpočali? Krá, ale jenom na chvilku. Mňau, dobře, na docela malinkou chviličku. Podívejte, kamarádi, tam je krásná zahrádka. Tam bychom si mohli chviličku zdřímnout. To je pravda, já už se těším. Zatímco zvířátka spí, setmí se. Přijde velký tmavý mrak, zvedne se vítr a mrak zakrývá oblohu. Všude tma, jenom tma. A venku začalo pršet. Na zvířátka padaly kapičky a to je probudilo. Krá, brr. Jojdo, já mám celý mokrý kožíšek. Co se to děje? Kde jsou stříbrné rybičky? A kde je hlávka zelí? A kde je zrní? A kde je tvarohový koláč, krá? A kde jsou stříbrné myšky? A kde je miska s mlékem? Aha, já už to vím. Hned jsem si to myslel, že to udělala vrána. Co? Že jo, vráno. Krá? Snědla jsi tam nahoře všechno, co si našla. A svým ostrým zobákem si určitě propíchla ten rybník. A proto nám teď teče rybník na hlavu. Krá, krá, to jsou hlouposti. Mňau, náhodou, je to klidně možné. A zvířátka se začala hádat. Tak hlasitě, až to uslyšela holčička Kačenka a šla se podívat, cože se to tam venku děje. Haló, zvířátka. Holčičko. Jajda. Jak se jmenuješ? Já se jmenuji Kačenka. A co vy tři se tu takhle hádáte? No, totiž víš, tady vrána kolovala tak dlouho do toho rybníku nahoře, až se celý vylil nám na hlavu a snědla moje zelí. Cože, krá, já jsem nic nesnědla. To asi támhle kočka snědla ten tvarohový koláč, co jsem tam nahoře měla. No tohle, kde pak?
To vy jste snědli a vypili moji misku mlíka. Ale, co to povídáte? Vy myslíte měsíc, co svítí na nebi. Ale to přece není žádný koláč, ani zelí, ani miska mlíka. No tohle. Vy máte asi hlad, vidíte. No to teda máme. Víte vy co? U nás je teď masopust a maminka peče koláče. Chcete, já vám ráno přinesu. Jo. Ano, koláče. A byla by taky mistička mlíčka? Myslím, že ano. A co takhle zelíčko pro mě? Zkusím se podívat, zajíčku. Tak, uvidíme se na snídani, chcete? No to jsme rádi. Tak co, chutná? Výborný koláč maminka upekla. A to zelíčko. Tak teď, když víme, jak je to vlastně s tím měsícem, můžeme jít klidně domů. Co říkáte? To bychom mohli. Už se mi stýská po mém lese. No jo, já mám doma určitě spoustu myšek. Tak vy půjdete domů a chtěli byste si po cestě zpívat? Jo, no, chceme. Já zpívám moc ráda. Tak víte co, já vás naučím jednu písničku o měsíci, kterou mi zpívává babička. Výborný nápad, písnička. To budeme rádi.